Opravdu dobrý učitel je vždy stručný a názorný. Muž zastrčí ptáka do ženy a potom si to rozdáš tam zpátky. A když je s tím žena hotová, může se zase jít dívat na telenovelu. Zeky, odstraň ten diák, tohle jsou žáci základního stupně. Nevidíš, jak jsou malí? Jsou to děti kuřáků, ne? Fuck you, pane učiteli dvě. Kdo pojede na mezinárodní školní výlet? Ne, s těmahle retardama nepojedu ani za nic. Ukradli nám bikiny! A dva nosorožce! Jsme Hana a Montana. V kinech od 8. října. Savadíka, jste srdečně vítáni panam. Fuj, kanalizace.